Hele, Denny, klidně můžeš říct, že se ti to nepovedlo. Linhart není zrovna typický chlap. Není jednoduchý ho dostat. Vím o tom svoje. Chceš mi připomínat, jak jsi mi po něm vyjela? Ne, jen ti říkám, že se nemusíš stydět. OK, nevím sice, proč bych tě měla dokazovat, že mám pravdu, ale chci se tě už zbavit. Takže co? Co mi má koupit? Ale dělej, spěchám. Koně. To by hráblo, co bych dělala s koněm? No, to já nevím, ale není to malý dárek. OK, tak koně. Slunečná. Premiéra ve čtvrtek večer na Primě.